Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to takový sestřih z LoLka. Nejsem tady sám. Jsem tu já, Pat. Ano. Jo, a uvidíme, co zajímavého se bude dít. Já mám... Fuck! Ne, já jsem chtěl pingnout, že mám zase jaso a flashnul jsem se. Jsem správný ADCčko, ty vole.